až zahrála veličina české hudební scény. Do kulturního centra La Rytma přijel svůj akustický set zahrát a zaspívat Láďa Křížek. Jeho průřez hudební kariérou si přišlo užít zhruba 150 návštěvníků. Láďo, posluchači, fanoušci vás znají z několika hudebních poloh. Z metalového Krysonu, Citronu, ale čistě popových Damiens. Který poloze bude bližší dnešní akustický koncert? No, já si myslím, že to bude přibližně prostě podobný takovému tomu poklidu, který já začínám samozřejmě čím dál tím víc ho mám radši. Jo. Ten heavy je sice pěkný, ale čím dál tím víc inklinuju a strašně moc se vždycky těším na ty akustické verze, kde ten hlas prostě má víc svobody. Že jo. A taky kontakt s lidma je trochu jiný než na koncertě. Obě ty varianty mají svý, že jo, to je jasný. Ale tak dneska jsme tady a zítra jsme zase prostě někde na Big Beatovém pódiu. Ale ta cesta dál bude víc a víc směřovat tomu akustickému podání, nebo elektroakustickému. Příští rok budu slavit 55, ani nevím, jak se to stalo, jako jo, ale prostě to tak je, jak je 55 křížků na krku. Jako. A právě se chystám po divadlech a sice tam bude víc, jako rytmika tam bude navíc, jo, ale chystám se udělat nějakých 15-20 koncertů po republice, kde se zaspomíná ale na všechno, jak na Citron, tak na Krayson, tak i třeba na Damiens, tak na Vitaci třeba. Bude takový best of. Už jste hrál někdy v Aši nebo Ašském výběžku? Já nevím. Určitě. Jako za těch 30 let, co jezdíme, tak jsme hráli všude. Ale můžu říct, že jsem byl překvapený, jak je krásně posazený to městečko. Jak je krásně ten les kolem, jo? Jak je chráněný ze všech stran. Moc jsem se dneska těšil na Aš. Jako jo. Teď jsem zaznamenal, že se novým bubeníkem Krysonu stal Mike Terána. Jak náročný je dostat bubeníka světového formátu do kapely? Tak samozřejmě jde o to, Mike žije v Evropě. Jo, přeci. Sice se narodil v New Yorku, vyrost tam, ale jeho přeci pochází z Itálie, takže žije v Itálii. No a když je v Evropě, tak tam potom stačí mu poslat demosínka a říct, budeme hrát na Masteru of Rock. A on, jo, proč ne, dáme to dohromady, jo, great. Tak samozřejmě, že to je všecko trošku složitější, ale já osobně mám chuť s tím Krysonem na závěr té sezóny, jsme ve třetí třetině, že jo, co si budeme mluvat, že nám je 25, není, se dotknout takových lidí, jako je Grapov, takových lidí, jako je Terana, zahrát si s klukama zvenku, prostě dotknout se jich. Na závěr díky za pozvání, doufám, že to bude hezký večer a abych nebyl jako zpěvačka, mám vás rád, jako, ale je to o vás, no, fanoušci, takže mějte se tu fajn v Aši, ať se vám daří, jste zdraví. Čau.